Čau. Ahoj. Jak jste se dneska vyspali? A do růžova. Louze. Asi 6,5 hodiny. Je to luxus, jednou který si můžeme dovolit jednou za týden. A kolik spíte normálně? Tak od 4 do 5. Jako ne mezi 4. a 5. Vy stvořili nové kavárnu. A kde ta kavárna je? Kavárna je v Písku, ulice Jungmanova. Proč v Písku? My jsme se jeli na náš první společně strávený víkend. To jste prostě jeli na výlet do Písku. Pak se tady zůstali a otevřeli se si kavárnu. Prakticky takhle to bylo. To je docela jednoduchý. Jo, strašně. Je tomu opravdu tak? Jako jestli nelžeme? To bych si netroufal říct. Lžete? Ne. Jsme si dali půl roku na rozmyšlení, jako nám to nebude připadat jako moc šílený nápad. Nepřipadalo, což nechápu. A otevřeli byste takovou kavárnu znova? Ne. Ne. A co byste udělali jinak? Nepřestěhovali bychom se do Písku, kde nikoho neznáme. Pardon, tohle nejde. Co máte na Písku nejradši? Krásný okolí. Jo, chtěli jsme pryč z toho šíleného schonu a zběhu, takže jsme si udělali vlastní schon. My se hlavně snažíme tady v lidech probudit to kavárenské povalečství, který my máme tak rádi. A my se vás rád zeptal na to, jestli si dáte bonbon. Jo, já jo, děkuju. Díky, jupi. Můžu si ho dát hned? Úžasně kyselý bonbon. To je super, mám to všude na zubech. Máš trávu na čele. To mě nepřekvapuje. Nevadí vám, že prší? Jsme zvyklí strádat. Jak jste se vlastně k tomu festivalu dostali? Tím, že jsme se pohybovali v Praze, tak jsme ten festival znali. Připadalo nám to jako bezva nápad vzít to sem do Písku. Od kdy do kdy budou kavárny naživo v Písku? Začínáme pátkem 21. října, končíme o týden později z 28. října. Pojeli jste do programu i nějakou synagogu? To je náhoda, že se ptáš. A trefil ses. Co tam bude za program? Ještě vám to neřekneme, určitě tam bude komentovaná prohlídka toho prostoru právě od člověka nejpovolanějšího, to je pan Kinský. Takže páteční večer 21. října. Máme tady Olinu, to je náš kavárenský pes. Pojď sem, pojď. Olí, pojď sem. Pojď sem, pojď. Podívej. No pojď. Ona se trochu stydí před kamerou. Tak ty se nám. Budete muset přijet se na ní podívat. Hrozně moc děkuji za rozhovor. My děkujeme. Taky.